Zdarec lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je to opět ze hry Dead by Daylight a ze série Stranger Things. Minule jsme hráli za Nancy, můžete si však mrknout na video. A dneska si zahrajeme za Demogorgona. Máme tam nějaké různé perky, a to že když budu v upside down, vlastně pod zemí, tak budu rychleji se přesunovat, nebo měl bych asi. Potom, že pokud by mě survivíci chtěli zničit tu moji díru, můj portál, tak jim to bude trvat díl a mělo by mě to upozornit, myslím. Mám tam ebony memento mori, takže uvidíme nějakou vraždící animačku, ale nebudu to moc používat. A potom tam máme Mindbreaker, bohužel víc tam toho nemůžu přidat, protože jsem pouze level 1, ještě jsem za něj nehrál a uvidíme, jak to s ním půjde. Jdeme na to. Tak tady ho máme. Jinak lidičky, co teda umí, je se načaržovat. Umí si udělat portály, to si tady hned ukážeme. Ne, to je ten charge, OK. Tady je ten portál, dobře. Jinak je lepší si ho nedělat hned u generátoru, protože oni to uvědějí a hned vám to zahrabou. Jinak, co je špatný, že ten portál si musíte aktivovat tím, že vlastně jim prolezete. Tady už je dědek. Dobrý den. Oho, to je hudbička, ty jo, ukáž, načaržujeme ho. Ježiš, já jsem ho netrefil. Ty kokos, to je dobrý charge, ale je blbý, že on dostane takový stunt, ty jo. Oj. Ty jo. Co to je? Ne, chlapče. Tak víte co, já ho hitnu asi normálně napřed. Tak. On se tady kolem mě točí, ty jo, jak na kulu točí hovado. Ani prd, chlapče, ani prd. Tak, máme prvního týpečka, pověsíme ho samozřejmě. A možná bychom mohli zkusit ten teleport, uvidíme. Já si když tak tady, tady je zrovna generátor, tak já možná si zalezu tady třeba tady. A zkusíme se portnout, ukáž, bude to? Halo? To je zajímavý. Open portal. Tak počkej, já to zkusím jinak, já to zkusím ještě hodit třeba. OK, už udělali generátor, což je hodně špatný, sundali ho. Ale já zatím teda jako chci použít ten portál, jako, ale jak se používá ten portál? Jak můžu s ním procestovat? A nebo to chvilku trvá, než se aktivuje? Ono to možná trvá, tyjo, než se aktivuje. No, uvidíme. Tamhle máme ty portály, máme tři. Vypadá to, že nám jeden zahrabali, což není moc dobrý. Ukáž, půjdeme tady se podívat. Půjdu prolíst už, můžu prolíst, pane? Jak můžu prolíst? Ne? Aha. Ty kokos, jak se to používá ten portál, tyjo? Tady se dělá na generátoru. Dobrý den, já vás vidím. Tak, sice si ho sundal. Ale já možná, ježiši, to jsem teda nechtěl, ale dobře, udělal jsem si tam portál, proč ne? Tam byla ještě jedna baba a já bych se tam možná vrátil, protože přece jenom, jo, bude na něm pracovat, což se mně nelíbí, což se mně samozřejmě nelíbí. Ale jak udělám ty portály, tyjo, jak je udělám? Ona je tady nahoře, ne, ona je tady nahoře. Ale. Tyjo, mě by fakt zajímalo, jak jako použiju ten portál, protože je to velice zajímavý. Tak, udělám tady díru a zkusím se dostat k portálu. Nebo nevím. Tady už to je našlapaný, tady jedou ve dvou oši, tak to ani náhodou. Já to napřed nakopnu, protože proč ne? Až potom tady začnu, tyjo, lovit. Tyjo, kam utekla baba? Už se tady někde léčí, což není moc pěkný, tyjo. To bych potřeboval použít ten portál, tyjo, ale jak? Jak? Nebo z těch musí mít 6 prostě, nebo jak, jako? Jak tady použít ten portál? Já jsem, tyjo, špatný, já jsem moje open portál, dobře, já ho tady můžu jako položit zase, klasicky, můžu ho tady položit. Ale nemůžu, počkej, tak? Aha, takhle. Já nemůžu se koukat jakoby do díry na ten portál, ale
Vlastně se budu koukat dozadu. OK. No a dobrý den, babo, dobrý den. To jsi nečekala, co? Že se tady portnu. To jsi nečekala, co? Tady už se vylečila, protože už jsem jí jednou hitnul. Jo! To já bych si chtěl ještě ukázat tyto ten skok, jo, ale nevím, jestli mi to půjde. Tady mi utekla? What? Kde je? Kam mi utekla, tyjo? Ona je tady blízko, tyjo, ale... Ne. Počkat. Jdeme na ten portál. No. Tak, jdu tam, jdu se podívat. Oni tady, ježiši, to jsem teda přeto, ale ne, pohodě, dobrý, nazdar, dědo, nazdar. Ale my se tě potřebujeme už bavit, chlapče, protože 4 je moc. Oh, dobře, ježiši. Fuj, no to je tlama, ty kokos. No dobře, ebony už používat nebudeme. Ale museli jsme se zbavit přece jenom jednoho, bylo to rozhodně lepší, když je jich míň a můžu tady když tak se s nima to nějak honit. Tyjo, tak počkat, já tady použiju ten portál, ukáž. Nebo nemůžu? Jsem v portálu, ne? Nebo kde jsem portál? Kam jsem ho hodil? Tady je, aha, dobře. Tak půjdeme tamhle. Půjdeme se tady podívat. Dobrý den, je tady někdo? Oj, ten už byl hodně našlapaný. Tak já ho tady zkusím skopnout. Tyjo, moc mi to teda nejde za toho Demogorgona, jako... Vážně, proč jsem dával tu paletu, to teda nevím. Ale vážně mi to nejde, protože přece jenom... Je tam spoustu věcí, musíte to tam jako... Musíte chargeovat ty útoky, tak já si udělám portál. A vzadu portál není, oni mi ho sundali, že? Ty kokos, to teda není. Protože je to trošku složitější, máte tam chargeování útoku, máte tam ty portály. Máte tam toho hrozně moc, jako mně přijde. Ty, kde je tady ta baba, tady jsem ho sundával, ne přece? Ježiši, to jsem vůbec nechtěl, ale dobře. Když tak se portneme. Halo? Když jsem ho tady dál, ne? Halo? Co je s tím portálem? Tak, teďka jsem mu tam dal. Dobře, paráda, jedeme. Oni se vyléčili teda, což není moc pěkný. Oj, tady zase našlapají, tyjo, nějaký. Tyjo, tady ten týpeček z někde z baterku, tyjo, on je furt tady někde blízko a já ho nikde nemůžu najít, tyjo, což je hodně špatný. Mně přijde teda. Tyjo, tady našlapaný, ale úplně extrémně, jako pěkně hnusně, tyjo. Tamhle vzadu. Pane bože, furt jsou tři a mě to vůbec nejde, hoši. A tady mi jde přímo do rány, já jsem ji netrefil. Tak, teďka jsem ji trefil. Tady mi hodila paletu. Já to zkusím obejít, protože ona mě bude chtít utíkat. Tak, a tady půjdeš babou už na huk. Tak, přesně tak, dobrý. Mohl jsem po ní skočit, běžela rovně, tyjo. Ale, radši ne. Oj, tady je pan s baterkou. Toho jsem ještě neviděl, ale chtěl mě tady oslepit. Což... Ne, pane. Kam jste mi utekl? Já bych ho potřeboval nejlépe. Ty jo, cože? On už ho sundal? Tady je pan s baterkou, dobře, tak vy půjdete na huk? Cože? Tak si dělá prdel. Tak to teda ne. Dostal hitíček, to jo, ale... Já to možná tady obejdu. Tak to se mi nelíbí, ale to se mi vůbec nelíbí, Yoshi. Jim chybí jeden generátor a ten týpek... Kde je? Kam najednou zmizel? Jo, tady je. Oj, tak. Správně. Akorát, ty vole, kde je? Jo, tady je. Oni mi tam zase dělají, tyjo, na generátoru? Ne. Ona má baterku? Nebo co se dělá ta baba, jako? Co se dělá ta baba tady? What the fuck? Ona již sundala? To kde jsme? What the fuck, to si jako se mnou takhle hrají? Tak to teda ne. Chlapče, vy půjdete. Ne, já jsem se netrefil! Já jsem to chtěl zkusit, tyjo, že bych ho trefil tím skokem, ale spíš jsem to podělal. Já to tady radši nebudu riskovat, tyjo, ten skok, protože mně přijde úplně... Jako, pokud běžíte rovně a daleko, tak ho možná... Ne, já jsem to úplně tušil, tyjo, chlapče. Netrefil ses? Nějak se netrefuješ, chlapče?
A máš to. A máš to. Tak, přeskočím to. Nebudu ho zabíjet, já ho pověsím. On mě tam sundává díru? Ne, on tam přeletěl přes tu díru. To je dobrý, to je dobrý. Já vím, že jsou aspoň blízko. Tak. Babo, ty jsi tady, já jsem tě viděl. Ani prd, ani prd. Ne, já jsem trefil to týka. No, nevadí. To si děláte prdel. Tak ty na, ty na. Já jsem levej. Ale dva to nestíhnete. Tak, já ho nechám ležet. A půjdu po té babě dozadu. Protože přece jenom je lepší, když někdo leží. A já můžu tady potom honit ty další. Já ho položím tady tuhle stu půjde na hák, potom půjdu zkontrolovat. Já jsem ji netrefil! To si děláte kozy. To si děláte prdel. Babo! To si děláte prdel, to byl hit? What the f? To byl hit jak svině, tyjo. Jak to, že jsi mi netrefil? No nic, baba jde nahoru, což... Tak, tohle z toho už byl hit. Týpeček se zvedl, což není dobrý. On tam asi pomohl, nebo pomohla asi ta baba, to vypadá. Tak, tady půjde na hook. A co dělají ti dva, to já nevím, tyjo. Nevím, jestli opravují někde generátory, což by bylo špatný, protože jim chybí jenom jeden. Dobrý, mám tě. Dobrý den. Hitl, sundali ho, nebo sundali ju. Běžím. A tady asi hitnu tady tuhle tu ženskou. Tak. A půjdu se podívat ještě tady pro tuhle tu. A tady někde bude. Kde pak tam tady naříkáš? Tady je, dobrý den, ty vás, vy vás se... What the fuck? Co takový sprint burst, ty vole, nějaký dostala, tyjo? Ale ne, ježiši ne, to jsem nechtěl, já jsem úplně levej, já jsem za toho Demogorgona úplně špatnej. Já bych se nedivil, tyjo, kdyby udělali generátor a teďka zdrhli, tyjo. Vůbec bych se nedivil, jsem hodně špatnej, pojď sem, babo, to není možný už. To si děláš prdel, ty mě tady budeš lutit, lupovat, ty vole, tady ten, já na tebe prdím, ty vole, babo, já musím čekovat ty generátory, protože, jak mi opraví generátor, já sám portnu, tak, hop. Oni budou tady. Kde seš? Ne. Jak to, že jsi zase, ty vole, uzdravená? To není... Tak, máš tíček, tady se mě, ty vole, zase kroutíš, ty vole, jak na kolotoči. Já už je musím vyset, ty jo, nebo já nevím. Ty palety jsem si nevšiml, pardon. Tak, sice jako tady se nedělá ten generátor, ale přesunu se tamhle dozadu. Zkontroluji ještě ten, musím si hlídat ty generátory, nesmím si hlídat. Nesmím tady jako zdrhat moc, ale musím si hlídat ty generátory. Tady byl ten týpeček, já jsem ho někde viděl, chlapče. Nebo ne? Jo, tady je baba, dobrý den. Ježiši! On má hrozně krátký, jako mně přijde... Ten hit, že jo, nebo mně přijde jako, že ostatní killeři ho mají nějaký delší, tyjo, já vždycky... Nějako se ho zkouším hitnout, ale jsem vždycky krátký, mně přijde, jo, nevím proč. Tak ty už mě neutečeš. Ježiši, to si děláte prdel! To co to bylo? Tyvo, tohle to je hodně špatný. Ne. A ty už budeš, doufám, tuhá, jo, protože vy už mě štvete pěkně mě štvete, hoši. Ještě tady dělá Wiggle hnusnej, pověsí mi, samozřejmě. A portnu se tamhle dozadu, protože... Neportnu, oni mi tam sundali. Špatný. Udělám si jeden portálek tady. Aha. Hoši, co tady děláte? Co děláte, hoši? What? Oni už sundali? Ty hoši, že mám ty portály, nebo že mám ty generátory takhle blízko, ty jo, protože to nedělá dobrotu, ty jo, to nedělá dobrotu. Kde jsou, ty vole? Já se nemůžu portnout, on to chvilku trvá. Ty, oni se tam zase léčí, já se picnu. Bebečku.
Co jsi myslel, jako že mi to tady zahrabeš? Ani prd. Ani prd. Tak. Vy už byste mohl být jako mrtvý, protože vy už mi šidujete teda docela dost. Přesně tak, dobrý. Tak, tady to vypadá, že zase někdo jako pracoval. Já to tady nakopnu, tady si udělám dírečku. A portnu se tam dozadu. Dobrý. Jak jsou ty portály, nebo ty generátory takhle blízko, tak já si to dokážu kontrolovat, což je úplně paráda jako. Nemůžu se portovat hned, což nevadí, já si tam doběhnu. Co budu dělat jako? Budou něco dělat? Budou opravovat ty generátory, nebo nebudou? Co? To je zajímavý. Nikdo nedělá nikde generátory. Oj. Vy jste mě tam chtěla zahrabat tu díru? Vy jste mě chtěla zahrabat portál? To není dobrý, ale. To si děláte srandu, já se netrefuju. Já jsem vážně špatný, pojď sem. Ty už mě neutečeš, to teda ne. Jako udělal jsem pár chyb, ale... Kde seš? Kam jsi utíkala? Tamhle dozadu, dobrý. Ona mě možná bude chtít zdržet, ty, aby ta čtvrtá dělala generátor, ale pochybuju, že dělá generátor, ty jo. Tak. Lop, mám tě. Tady ten generátor je celkem rozšlapaný. Já bych se nedivil, kdyby byla někde kousek. Já ho nakopnu. Oni, nevím, jestli si teďka pomáhají, ale asi doufám, že ne. Asi ne. Tak, tato půjde pěkně na huk a asi myslím si, že by měla být taky tuhá, ale nejsem si jistý. Tak, paráda, uf. Ne, tahle byla poprvé na huku, ty kokos, dobrý, to teda čumím. Tak, portnu se tamhle do díry, teda tamhle k tomu portálu, protože... To není možný. Ona se nám tady snažila dělat ten portál. Utíkala tamhle dozadu. Dobrý. Pokud jí doženu a zabiju, tak to budou 4 dole. Cože? Dobře, vy ležíte. Vy si tady poležte. Ne, já jsem ji netrfil. Tak. Děkuju bože. Yes. Ty kokos, tak tyhle mi dali fakt docela zabrat, to musím říct. Tak, vy už jste mrtvá a vy jste tady. Wow. Ty kokos. Tak, tohle z toho... Počkej, můžu ji použít? Ta můžu dát na stejný hook? Ne, nemůžu. Tyjo, doufám, že to stihnu. Jinak bych ji tady musel zase honit, jo, někde, ale jo, dobrý. Dobrý, parádička. Super, tyjo, zabili jsme úplně všechny. Nakonec jsme tam, tyjo, ty portály docela používali, což bylo super. Akorát, tyjo, ten charge jsme nepoužili, protože s ním jsem byl docela dost levej, musím říct. Ano, opravdu, byl jsem levej. Wow, skoro 30 000, což je úplně paráda. Zabil jsem všechny 4, což je super. Level 50, dostali jsme 300, tyjo, tady těchhle z těch shooterů. Rank up 7, parádička, tyjo. Budeme to mít čím dál tím horší. Mindbreaker, nevím proč jsem si ho, tyjo, unlocknul, když jsem ho měl. Jo, vlastně já jsem ho měl na levelu 1. Whispers, dobře. A ještě něco? Ne. To jsme dost teda perků nedostali, což nevadí, samozřejmě. Tak jo lidičky, tohle to byl Demogorgon a musím říct, že tohle to bylo složitější, než jsem si myslel, že bude. Takže wow. Ale nakonec jsem to dokázal, 4 dole, vyhrál jsem a tohle to bude teda všechno. Budu rád, když tam hodíš odběr, like, nějaký pěkný koment a tohle to bude všechno. V příštím díle se asi podíváme zase na Survíky, anebo možná za Killera, uvidíme, jakou budu mít náladu. Tak jo, tohle to bylo všechno, mějte se pěkně a... Tschüss.